Ahoj to lidičky, tu nové video. Dneska jsem si tady koupil nový fizzy drink Koko. Dneska ho ochutnáme. Omlouvám se, když budu kašlat, co jsou po nemoci. Dlouho jsem nevydal žádné video, takže budu se teď snažit vydávat. A můžeme jako jít na to koně. Tak jdem na to. Takže zajímá mě, jak to bude chutnat. Ježiš, už je to trochu ulepený. Takže. No, voní to moc dobře. Tak jdeme si teda pošmáknout. Tak dobrou chuť. Nedá se to moc pít, je to jako docela hnusné. To je to až moc sladké. Ta jehoda je prostě až moc sladká. To je nějaké lízátko, akorát až moc přeslazené. Horší než malina. Tak, čau.